krajském světu a vystoupí nám zde celkem 50 cvičitelek, ale ke každé z nich patří 8 dětí. To znamená, že tam bude ještě 400 dětí. Takže tato skladba je celkem 450 cvičenců. S větrem, ale myslím si, že to povidím. Takže jedná se o světovou skladbu určenou pro předškolní děti od autorky Dany Kuzlové, odehrává se v Mraveništi. Cvičitelka představuje Terku Mravence a ten hledá své kamarády. Když je najde, všichni si společně zacvičí, odpočinou i pohrají. Ale pozor, někdo se bude dobývat na Mraveniště. Mravenci dostanou strach